Vašimi sadami KitPak se L a R předzásobí a budou dodány právě včas zcela podle vašich přání. Tím se vám sníží náklady na skladování a logistiku. Vaše výhody. Odlehčení oddělení nákupu jednoduchými objednacími procesy, omezení skladovací plochy a vázaného kapitálu, snížení správních nákladů. Váš KitPak je připraven k okamžitému použití a zabalen pro operaci. Protože kompletace jednotlivých komponentů před operací vašimi pracovníky odpadá, zkrátí se výrazně doba vybavení a přípravy na operaci. To je nejdůležitější právě u urgentních zákroků. Vaše výhody. Zvýšení počtu operací. Více času na péči o pacienta a management operace. Klid a bezpečnost na operačním sále. Dokumentace materiálů použitých na operačním sále se provádí s použitím jedné dokumentační etikety obsahující všechny relevantní informace. Vaše výhody. Jednoduchá a bezpečná dokumentace pacienta. Úspora času zkrácením po operační fáze. V porovnání s používáním jednotlivých komponentů je v případě operačních sad KitPak nutno otevřít a zlikvidovat méně obalů. Tím se značně snižuje odpad z obalů. Vaše výhody. Pokles nákladů na likvidaci. Aktivní příspěvek k ochraně životního prostředí. KitPak zajišťuje více bezpečnosti na vašem operačním sále. Sterilizací předem a hotovým sestavením všech potřebných komponentů se snižuje počet předání a tím riziko kontaminace při otevírání a při předávání sterilních výrobků. Chyby při předoperačním sestavování materiálu jsou minimalizovány. Vaše výhody. Snížení rizika infekce. Odlehčení týmu při zvýšené kvalitě. S KitPak lze podstatně snížit procesní náklady vašeho zdravotnického zařízení. Výrazným zkrácením doby přípravy operace a dalšími optimalizacemi procesu v oblasti logistiky, vyřizování objednávek a dodávek dochází k podstatným úsporám. Vaše výhody. Podstatné úspory nákladů a transparentnost nákladů, protože je možné přímé a jednoduché přiřazení. KitPak. Efektivita a bezpečnost pro váš operační sál.